Oni to milují. Nevím, možná jste tomu přišel na chuť v rámci té soutěže a toho tréninku, ale ty ženy to milují bytostně. Oni všechny příbuzný a z rodiny se chtějí dívat, jak Ivanka tančí. Je to takový fenomén, opravdu. No já kdybych tohle věděl, já bych tančil daleko víc. No je fakt, že nikdy mě asi nezastavovali fanoušci víc než teď. No. Všichni mě zastavují, všichni říkají, nevadí, když nebudete mít proplen nohy, nebo takhle, nevadí, prostě bude to fajn, držte se. A já si říkám, tohle kdybych věděl včas, jak se nedostal z parketu vůbec, protože hlavně ženy to milujou a oni se chodí dívat a jsou celý, a pak si chtějí zatančit taky s tím panem Tománkem, jo. Tak to já mám štěstí, moje žena nechce tančit. No tak to máte velkou kliku, no tak já jsem obklopený ženama, který se všechny zasnili a bez ohledu na věk všechny to chtějí vidět a pak si pár krůčků udělat a takový. A tak Ivanka vás to teďka může naučit? Na to asi nedojde. My tančíme jiný tance, ale teďko jsme byli takový nevytancovaný zrovna po tom covidu. To jako nebylo tak častý. Ale to je zajímavé. A oni dokonce studovali to, proč tu kočku a tak dále, a mají na to různé teorie, ale to jsou takové teorie, ale je to zajímavé. Druhá věc, víte, co mě zaujalo na té seznamce? Tam se ukázalo, že ona má vlastně stejné parametry, že na to může být návyk jako na gambling. Mm-hmm. Že vy si vybíráte, někoho si vyberete, on se vám ozve, domluvíte si schůzku a vy si za chvíli řeknete, no ale třeba tam je někdo ještě hezčí nebo jako lepší. Lepší zvířátko. Tak se jdete podívat, no jde to někoho s kočkou, tak řeknete, tam ten byl bez kočky. A říkají, že to vlastně ty lidi poutá tak, jako když hrajete hry, že na to je návyk. A druhá věc je, samozřejmě u toho strávíte hodně času, pak máte hodně schůzek. No a vlastně s samostatnou zábavou se stává to ustaviční seznamování. To hledání. To hledání. Nevím, no, je to možný. Nejhorší musí být, když tam jako vám furt nikdo nereaguje. Jako když vydáte inzerát, nebo? No vy se nabídnete a nic. Jo, takhle. Se díváte, jestli mobil je v pořádku. Má signál, má, nic, tak restart, jo, třeba se to seklo někde. To je pravda. No a když třeba týden nic, tak se tak nenápadně někoho zeptáte, ten říká, to nestíhám, mám zahlcený mobil úplně. Tak to tam může být jako docela krutý. A další věc je... No ne, já slyším ty děti, že takhle prostě mluví všechny jako... No tak je to jiný příběh, tak oni v tom vyrostli a už se to odehrává jinak a oni mají i trošku jinou řeč, mají hodně těch anglických výrazů. Mají. Oni to čeknou a podle schedulu a oni na banální výrazy pak už říkají, že si vezme Apple, jo. Jako na úplně banální český výrazy použijou anglický, protože jsou zcela zaujatý tak, světem anglosasky. Dneska takhle i hodně zpívá, že hodně těch mladých kluků zpívá v kombinaci toho českého anglického jazyka. No. Prostě je to trend. Já vím, tak trend to je, ale za tu češtinu jsme se dost jako namlátili. Ale... Je to hlavní identifikační znak toho národa. Já myslím, že ty mladé tohle vůbec nezajímá. Nezajímá, ne, to ne. No tak oni nás pak někomu připojí a bude po srandě, ale taky mně to přijde tak. On vás jako úplně vyautuje. Nějak tomu říkají. A říkají, že to je krutý pro toho, koho vyautuje. Protože vy mu tak co je, kde seš a jak je, nic, ticho, no ale tak proč? On už hledá další, že jo? A lidi se musí naučit, že tam je to nemilosrdný, no. No tak taková je doba, no. Taková je doba, taky jste viděl tady ty SMSky. Lidi si posílali SMSky, všechno se vlastně víceméně odehrává už mobilně. Takhle, ono musí se podívat, který ženy to přitahuje. Ono to může být třeba zvláštní, že to přitahuje nějaký druh žen, který vám tak neimponujou, ale nějaký to přitahuje, no. Ale tak pán Bůh chtěl, příroda chtěla. Tak Ivance se tohle líbí. Co? No ne, vy o mě mluvíte ve středním rodě. Vy jste ten LGBT plus už. Ne, já jsem on. Ne. Já dělám... Jako to jsem myslel, ten účes. No to jo, tak, jo, to jo. Tak ona se na mě zasněně dívá, pozor. Jo. Kolikrát jí nachytám, že stojí a jenom si mě prohlíží. Tak já doufám, že to budu mít taky tak. To nevím, no, tak, ale tak to je nechci nějaký dar osobní, jak zaujmout. Musíte potkat tu pravou partnerku. Jo, jo. No, ale to někdy musím úplně, aby se...
je zasněná. A já, Ivuško, no ne, promiň. No. A někdy to jí řekne při odchodu, třeba odchází a ahoj, ahoj, a on říká, jsi nádherný. Jenom tak. A říkám, já vím. To vy nemáte? Ne? Ale od teď to budu vyžadovat. No, to vyžadujte. I když jak čtu, jiskří to teda, tak nevím, jestli to jiskří, ale doma nám to taky jiskří dobře, jo. Takže to je hlavní. Ne, to určitě. Ne, tak a on, jak já jsem ho poznal samozřejmě, tak on miloval golf, že jo? Ano. Byla jeho velká. Ano, ano. A risotto třeba. Risotto, to nevím. No, kdekoliv jsme byli, tak já jsem většinou zažil, že si dával risotto, pokud ho měli teda. Ale to měl hrozně rád. Na golf to měl jako nábožně rád, bych aj řekl. Nebo když šlo hrát golf, tak to bylo jeho. A pak jsme se jednou bavili dlouze o kolonoskopii, se pamatuju. Ano, to byla totiž oblíbená činnost. On mi to popisoval, no on mě říkal, že to má ohromně rád. A já jsem mu říkal, že to nechápu. A on mě říkal, každý rok si to dám aspoň jednou. Ano. A hrozně to pochvaloval a skončili jsme tak, že já jsem se ho takovým úctivým polohlasem zeptal, jestli si je jistý, že jde o kolonoskopii. A on byl potěšený, říkal, rozhodně. Ale treba povedať, že naozaj treba tu prevenciu dodržiavať, to je taká osveta, lebo naozaj aj mu zachytili jeden nádor ešte v takom štádiu, že sa to dalo hneď zoperovať. Takže on to naozaj mal rád a mal dôvod na to. Ne, to měl, já vím, a tak já jsem to taky tak chápal. To tam bola nejaká milá doktorka, ktorá, ja neviem. Ale... No ale tak... Ale poslal nás potom k tej istej aj s mamou, takže... Myslím si, že bolo všetko v poriadku. Všetko v pořádku. Áno, no, ale on strašne miloval golf a to si pamätám, že som sa aj urazila raz, lebo som povedala, ja som žila v Paríži a som povedala, že myslím, že je na čase, aby som sa vrátila k vám domov na Slovensko. A on povedal, že najdôležitejšia otázka pre mňa je, kedy pôjdeme spolu hrať golf. Áno, no, to pro nej bylo, ale ano. Pro nej to bolo ako nábožná vášeň. Áno. Ona to je taková zvláštní lenost, pak když něco udělá a je to jako dobrý, tak ono to má trvanlivost a jinou kvalitu a vlastně to zůstane navždycky, když jsem on taky psal výborný texty k písničkám. Výborné, ale tiež, ako som sa v tom teraz prehrňala, vlastně on začínal ešte veľmi mladý, 18-19 ročný, skladal texty na už hotové šlágre, napríklad na francúzske nejaké si zložil a to zas až nebolo až také dobré. Že vlastne ako veľmi inšpirujúci je ten otcov príbeh v tom, že on v podstate sa až aj v neskôršom veku vždycky tak znovu objavil, že tie texty v podstate sa tak našiel až s tým Jarom Filipom v nejakom 78. A vtedy v podstate on aj na 10 rokov úplne to textovanie vzdal a povedal, že on to nevie, je to nikto nechce. A zase sa k tomu vrátil, že taká zvláštna jeho výdrž, možno bol taký, ja neviem, lenivý, že to potom... Ne, ona to přestalo baviť a pak zase tu chuť dostal. Áno, áno, vlastne našiel toho Filipa, s tým si rozumel, on vlastne vedel skladať hudbu na už hotové texty a tam to začalo zrazu dávať zmysel. Ale on má niektorý ty písničky, ktorý všichni znají přece na Slovensku. No a je v Čechách vraj, no. V Česku. A on teda, aspoň já, když jsem naposled se s ním potkal, tak on říkal, že ho zpívání baví teď vůbec nejvíc. Ono ho to úplně nejvíc Říkal, bavilo. Že to je prostě pro něj teď to nejlepší. Ono ho to určitě nejvíc bavilo a vlastně začal zpívat, až když měl nějakých 75 rokov. No teď já se pomalu ladím, no. Ale tak... Ale... Ne, tak... Ale tak ty šlágre, no. Tak no, ty šlágre. Ale on říkal, že je úplně šťastný a tohle to vlastně, tohle představení, co bylo tam zpíval, ne? To bylo vlastně, on zpíval so skupinou Bratislava Hot Serenaders, to je taky hot jazz. No. A to jsou přesně ty šlágre těch 30. 40. No. rokov. A toto byl právě výroční koncert i po jejich spolupráce nějakých 25 rokov. No tak ještě odešel při tom, co měl vůbec nejradši v té době. Ano, ano, přesně 25 rokov stačilo. No, ale tak byl to obdivuhodný člověk, velmi moudrý, chytrý a vtipný. A já jsem s ním zažil mockrát, že mě tak rozesmál. Mě vlastně málo kdo tak rozesměje, jako třeba pan Lasica, protože já miloval tu suchost. Mm-hmm. Vždycky. Jako, jak on neexponovaně to tak jako poslal. Zažil jsem s ním několik impozantních scén. My jsme jezdili s takovým zvláštním pořadem a
Pan otec byl jeden z mála slovenských hostů, co jezdil s náma. To jsem jezdil já se svým kolegou Václavem, to byl takový zvláštní moderátor. A váš pan otec několikrát se náma putoval, ale bylo to strašně krásné. Ale vyžadovalo to určitý pochopení a velkou improvizaci a to on ovládal mistrně. Ale všetci, ktorých ja poznám, ktorí s ním niekedy hráli v divadle, buď hudbu alebo predstavenie, tak oni hovorili, že ešte ani diváci nezačali tlieskať a on už bol oblečený v taxíku domov. Áno. A do toho měl toho svého šoféra, který ho miloval, ten jezdil hrozně rychle. Ano, ano. On robil Prahu za 2 hodiny. Prahu a vždycky mě to říkal. Ano. 2 hodiny jsme jeli Prahu. A říkal to, jako kdyby byl závodník. Ano. A byl na to hrdý. Já jsem říkal, ale mně to přijde trošku nebezpečný. On říkal, ne, ne, on je výborný. A on ho miloval, to obdivoval, ano, ano. Jak rychle jezdí. A byl z toho nadšený, což je úplný opak toho, než co většina lidí má. Že jo? Oni se vždycky těšili, hovali, že jdou bratislavští umělci. Ale on tak. sám jezdil autem? On sám málo potom. Málo, že jo? Mama mu to nechcela dovolit, že vraj to nevě. Že to neumí, jo. Ona věděla, že on to nevě. Ale on to nevěděl, ale dal si povedať. No ale on nebyl na to nějak fixovaný, nebo on neměl tyhle ty mačistický, že musí řídit auto, to on vůbec neměl. No nie, on se pěkně se to vypočul ten názor a se zariadil za toho Joža si zabezpečil. No. A ona stále jinak jazdí na autě, ona toto neaplikuje na seba, ona ví jazdit. Ona umí jezdit, ano. Řídit. Ano. Jo. No a otec nevěděl. No tak to je takový podle typ. Něj. No a to je takový typ, no tak to celkem to. A druhá věc je, a když jste si to dělali to den? my jsme to robili raz na Vianoce, no, ale jinak. Kdy, kdy? No asi před 10 roky. Jo, toto neuměl ještě. To se od té doby strašně zdokonaluje, to víte? No tak ano, tak teraz já nevím, co mám na to povedat, lebo já si ne, to druhý raz nespravím s ním. Tak. Ale já si tam chodím pořád. Ano. A oni mě ukazují, jak to opravují. Bohužel to není dobrý, protože já jsem tam měl asi 5% britský krve, na což jsem bušil do stolu, tady to máte, vidíte to. Ano, Brit. A to tam je. No pak řekli, že tohle se jediný změnilo, že to není Brit, že to vypadá na Itala nebo Řeka. Mm-hmm. No a teď už píšou něco o Balkánu, tak jsem tam přestal. A za ty prachy se nebudu dočítat, že jsem z Balkánu. Ale je to 5% jenom, ale stejně. Ten Brit? Z Brita na Balkán. Ale ten Brit to bylo aj trochu také neuveritelné, nie? Pro, naopak, ne, já to vždycky v sobě cítím. Jsem vždycky měl takový anglický pocit úplně. To je taky suchý, ne? Taky. No suchý, no. Taky pocit suchosti. No, no, no. A to jsem vždycky měl a říkal jsem si, tak se to potvrdilo. Proto já to mám tak rád, že to mám v sobě, no a teď mi tam píšou, že jsem Balkánec. Nebo. Taky temperament. Ale jenom 5%, zbytek je nádhera taky. Jako. To je všechno Česko. Není to Česko, no, to je taková směska. Jako všechno. Třeba, no tak Ivanka ta chce, aby to bylo osobní, vždycky říká. Uh-huh. A já se to, na to někdo zamyslel. Já to nepoznám, takže já se pak tam to je ten Brit, to je ten Brit, alebo ten Balkánec. Říkám, naběračka, je to osobní. No ne, tak já to milujem, ano, těž se ma tento istý partner spýtal, že čo keby som ti koupil taký vysavač? No. Mne, ja by si kúpil vysávač, tak kúp vysávač do domácnosti, ale prečo mne kúpuješ no, vysávač? No, ja rád kúpujú takhle stroje, že uľahčej práci, že s ním je často. Tej žene to uľahčí tú prácu, ja no. S ním tam budem. A to, ne, to nemáte ráda, to taky chcete osobní, jo? Osobní. A co je teda osobní, jako taková ukázka osobního dárku pro ženu? No, já jsem raz, to byl asi nejkrásnější dárček, který jsem dostala, a to bylo asi před 25 rokmi, so sestrou jsme pozerali Jamie Oliver, který úplně začínal, úplně mladý kuchár, Brit, my jsme to pozerali někde na MTV, alebo kde, vtedy to ještě neexistoval, tak jak teraz, že koci, kde se všetko koupí, a sestra někde vyštrachala a normálně mi pod stromček dala knihu. Mi to prišlo veľmi osobné, že vlastne to bol taký výraz, že my spolu pozeráme tú show a ona to niekde. No dobře, ale ako vy by ste chtěla mít truhlici plnou. No ne, přece tyhle drahé věci, to je opak toho osobního. To má hodnotu ale v tom. Ale toto nejaká filozofia je, ktorú ste si vy vymysleli doma, že to tak máte. Ale toto neviem, či logicky mi to sedí. No logicky, prosím vás, že je to drahý, není od srdce. To je jako naopak proti srdci, protože je to bolavý. Ale len pre vás.
Já vám garantujem, že pre tú ženu nie. Ale tam jsou dvě věci. Vy za to dáte plno peněz a ono se jí to třeba nebude líbit. No, proto si třeba ten bločik vždycky nechat. Jo, ten účet. Účet. Prosím vás, ale vy jste teda velmi pragmatická zrovna, a že se to pak může vyměnit. Ano. No ale tak to jako představa, že koupím něco velmi drahého. Ivanka řekne, to je ale jako, to není hezký. No tak ale to potom tam je chyba, lebo vy jste asi nepočúvali, že čo ona vám tak jemně naznačovala, že čo by si asi přijala. Ne, to ona nenaznačuje. Možná to je proto, že ví, že to je zbytečný, ale... Ne, ale to ne, to máte poznat z toho, co se jí líbí, že jo? Ano, ano. A tak, no a to nejsem schopný to odpoznat. Já vím, že se jí líbím já, no ale tak jako... No a pak vím, že třeba ta kytku má ráda tenhle druh, nebo no. Tak. No ale pak už nevím, tak jako když mám koupit dárek, tak přece si neřeknu, a jí koupím náušnice. Protože ona řekne, tohle myslíš, že budu nosit? Že například, a to... On to robil s premyslením, mám dojem, lebo raz, jediný raz, mama mala takú záhradu, kde pestovala zemiaky, lebo ona mala pocit, že musíme mať všetko domáce. A pestovala tam zemiaky, reďkovky, jahody a poprosila ho, že prosím ťa, tuto záhon reďkoviek mi vyplej. Jo, to je odporná činnosť. A ona sa vrátila a on všetky reďkovky vyplel a žihlava zostala na záhone. Jo, vyndal ty všetky. Ona povedala, už nikdy v živote ťa nepustím do záhrady. No tak prepáč. Ne, ale ne, tak ja miluju na záhradu stroje, i když na plení moc nejsou. Ale to taky chápu, to není jako, to nemůže každý dělat. Někdo při tom relaxuje, je mu dobře a pleje si, ještě si při tom zpívá, má pocit takového odpočinku. Já to nemám. Ne, on toto... Vy jste tam teda do první třídy byla většinou, ale pak jste musela být pořád pod dohledem, ne? Pořád, ale už jsem se mohla zařadit, aspoň chodit do školy. Chodit do školy. A dojížděla jsem na kontroly, nebo jsme plánovali různý zákroky, třeba o prázdninách a už jo, to nebylo tak časově náročné. Že se to taky dělalo podle rozvrhu, aby vám to nezasovalo ty školy. No ale tak to bylo mnoho let, nebo vlastně na kontroly asi musíte i teď, ne? Chodím pořád. Ale už jsou spíš takové udržovací. Udržovací. A musím říct, že opravdu na klinice odvedli super práci a fungují prakticky bez problémů v normálním životě. Vy jste dneska průmyslovou inženýrkou, nebo co, že jo? Mm-hmm. No a to jste ji učil v Praze? Ne. To bylo tam ve Slušovicích. A my jsme tam pravidelně dříve k ním jezdili, nebo za nima jezdili. Aha. Tak při této příležitosti jsme jaksi udělali i plavecký kurz. No a já mám obrovskou radost, nejenom já, prosím vás, nadace, nebo respektive to je výsledek práce celého kolektivu dětského oddělení. Já tomu říkám, to je takzvané zlaté dětské oddělení, hlavně v té době, kdy jsem tam byl já, tak jsem se tam cítil úplně báječně, než jsem se, já jsem původně byl šéfem tohoto dětského oddělení a 1995 se stal přednostou kliniky a předal jsem to oddělení docentovi Kočvarovi, který ho dál rozvíjí tak, že dneska má určitě evropský věhlas. Ale ono, ta dětská urologie, přinejmenším tahle ta vaše, tak ona má ohromný jméno, renomé. No určitě, patří a v té, my vůbec, jako česká urologie má vysoký evropský standard, ale myslím si, že v té dětské urologii, zvláště teďko formou nebo přes osobu docenta Kočvary, jsme se dostali opravdu hodně daleko. Jo. A jsme vyhledáváni. Prosím vás, když už jsme tady u toho teda, já tomu vůbec nerozumím, a co to je teďko, jak je ta hádanice o ty přesčasy? No, tak to je... Já vám řeknu jednu věc. Součástí práce lékařů v nemocnici jsou takzvané noční pohotovostní služby anebo pohotovostní služby o víkendech. Ano. Každý lékař v podstatě odslouží asi 100 hodin navíc. Ano. Já jsem za ty léta strávil skoro 5 let v těchto těch službách. Platy lékařů se udávají
i plus těhle 100 hodin, jo? Čili to jsou, to je vlastně takový, bych řekl, klamání veřejnosti a na druhé straně to vyvolává určitou závist, ale není to naprosto správný, protože jsou to jednak základní platy a plus ty služby. A teďko, abych odpověděl na vaši otázku, podle zákoníku práce byl určitý počet hodin, já myslím přes 120, já už teď nesloužím, tak mě to tak ani nezajímá, ale prostě byl stanovený určitý počet hodin a my v poslední době se musíme jaksi věnovat nebo respektive respektovat to, co nám říká Evropská unie. A ty její závěry byly zaneseny do našeho zákoníku práce. A teď u nás dochází k tomu, že řada lékařů odchází. Ano. My víme, že asi 25% absolventů lékařských fakult nenastoupí do našeho zdravotnictví. Čili lékařů je nedostatek a ten počet hodin zůstává. No tak se to řeší jednak tím, že se zvyšují počty studentů, kteří se přijímají na lékařské fakulty. Ovšem tam je doběh minimálně těch 6 let a plus specializace. No a teďko tím, že vlastně vláda schválila zdvojnásobení těch přesčasových hodin, což je samozřejmě... No, počkejte, jestli tomu rozumím, ono to je dvakrát tolik hodin, ale za stejný peníze, ano, co bylo těch 100. Ne, no, nebo za míň, než by byl dvojnásobek. Je to, já tyhle ty detaily přesně nevím, jenom můžu říct tolik, že prostě ten problém spočívá v tom, že ty lékaři nechtějí prostě dál sloužit v takové kvantitě. Jo, tady je jeden velký problém, my totiž po službě pokračujeme normálně v práci, my musíme třeba operovat. Na naší fakultní nemocnici, všeobecní fakultní nemocnici se to řešilo tak, že velká, pokud to jde, tak lékaři jdou ráno po službě domů. Ano. Ale tím pádem se zase snižuje počet lékařů, kteří jsou schopni třeba operovat nebo vejít na ambulance a tak dále. Je tady prostě problém, který je nutné řešit. To znamená, jednak se musí zvýšit počet lékařů a ten se zvýší jedině tím, že vytvoříme jim podmínky, aby nám aby nám neodcházeli. Ano. No a potom je to otázka i otázka, hlavně otázka peněz. No ale já jsem četl, že lékaři odmítají sloužit přes časy. Protože to je jediná možnost. To je, jako kdyby vám někdo prostě řekl, že budete dělat dvojnásobného krauze nebo show krauze za stejný peníze a za stejných podmínek. Ano. No tak já jsem chtěl vědět, o co jde. Vlastně jde o tohleto, že oni mají sloužit ty hodiny, ale vlastně je to na úkor jejich finančních parametrů. No a hlavně tam je taky to nebezpečí a to se zdůrazňuje toho přetížení. Jo, prostě tohleto. Jich je málo, musí sloužit víc. A některý mají ten hlustý dozvyk, že chtějí spát. No, taky chtějí, no. Ovšem nesmějí potom druhý den při operaci, že? Jo, to nesmějí při operaci. A paní Lucie, co vy děláte přesně? Já jsem průmyslový inženýr. Produktový inženýr? No, ale průmyslový. Co? Průmyslový, no tak to je můj obor trošku. A co tam jako děláte? Já jsem po škole zůstala na fakultě. Takže působím jako akademický pracovník a přednáším z oblasti průmyslového inženýrství. No tak to je mi blízký. A co přednášíte? Hlavně logistiku, řízení, organizaci výroby. Organizaci, no tak organizace výroby, to musí být hitový obor, protože ta se mění teď výrazně, ne? Je to. Vlivem Industry 4.0 je to hodně. Se právě zaměřujeme na měření lokální svalové zátěže. Na co? Na měření lokální svalové zátěže. Lokální svalové zátěže? Já tak trošku fušuju do řemesa panu profesorovi. Protože... Lokální svalové zátěže? V dnešní době je jedna z nejčastějších onemocnění diagnóz v České republice právě onemocnění karpálních tunelů. Karpálních tunelů? Které máte tady. Jo, tohle to je od myši, jo. Taky. Taky. Už se to taky objevuje, je to většinou od nějakých repetentních činností na montážních pracovištích, takže my teďka vyvíjíme novou metodiku a měření. No tak to já měl úplně jinou představu, když jste říkala, že jste průmyslová inženýrka, vy jste napůl takový zdravotní obor teda taky. No taky. A prosím vás, tyhle ty karpání, to je to, jak to tady bolí, jo. No to se časem bude podávat tak, že si lidi nebudou podávat ruku jenom do sebe takhle hrcnou, protože budou mít ruce úplně chromý z komputerů, že jo.
ale tak to já nevěděl, že to je takové. Nebo před spaním, před podáním ruky si měl prášek proti bolesti. Prášek proti bolesti, no. Ale a jak je to s urologií, tak pane profesore, tam ten vývoj medicíny, jak si z hlediska přístrojů a toho, tak to sledujeme nebo to vidíme. Ale je tam nějaký taky civilizační proces, jako takový, který se dá označit za nemoc té moderní doby? No, tak ta skladba urologických onemocnění se je v podstatě pořád stejná. Jenomže některé choroby nám, tím, jak se prodlužuje lidský život, málo kdo ví, že dneska vlastně je délka lidského života od roku 89 se prodloužila o 10 až 12 let. Tím pádem narůstají choroby, které jsou spojené se starším věkem, já to naraz říkám s tím seniorem, jo, protože na něj furt necítím. No prostě si tý gumily dověře. No, ano. Já už jedu devátý teďko. No to už jsou vlastně protektory. No. Ano. Takže nám přibývají hlavně onkologická onemocnění a u nás u chlapů je to hlavně karcinom prostaty nebo rakovina prostaty. A máme třeba nevysvětlitelný světový primát v rakovině ledvin. To nikdo neví a my jsme na vlastně čelním místě. Jo. Těžko se to, není proto vlastně nějaký jednoznačný vysvětlení. No. To bude z vody, ne? No, to určitě ne, ale já ještě bych chtěl upozornit na jednu věc. Velký problém, a to není urologický, u nás je obezita. Obezita. Obezita je strašná, to vidíte, někdy vidíte, dneska potkáte třeba v metru úplně monstrózní obezní lidi, mladí lidi. A to ještě... A nikdo s tím nic nedělá. Jo, no tak který... on pak, když už je v tomhle stavu, co s tím jako? No, hubnout. No to musí ono, tak ale ty jo, druhý no, nemůžou ale, jako... Ale já myslím, že zdravotnictví nebo společnost se s tím musí zaobírat. Svádělo se to na covida, že děti... seděli, nebo lidi seděli u počítačů a tak dále, ale teď už covid není. A stejně vidíte, jak v tom metru pijou ty sladký energetický nápoje, že jo, ty různý buráky a takový ty sladký věci. No ani, tak nejděte ale... metrem. No jo. Ale vy jste ještě... A druhá věc je, že... Je taky pravda, ono na to moc tady nejsme zvyklí myslet, ale ono leckde by to nebylo možné. Z hlediska finančních nákladů a podobně, dát takovou péči dítěti, že jo? No, tak já myslím, že v tomhle tom jsme hodně daleko, když musím říct, že mě rozčiluje, když se dělají sbírky třeba na nějaké léčení nebo na dětí, to by se mělo řešit na jaksi z konta zdravotních pojišťoven, nebo stát by to měl zajistit. No to tak jako... oni vám řeknou, že pojišťovna tohle nehradí, ona to nemá v tabulkách, no tak to nehradí. Já vím, ale těch, když dokážeme, já vím, že prostě nemůžeme poskytnout úplně všem všechno maximálně, ale vnitřně mi to vadí.